Takže ještě jednou trošku uděláme takový lehký skok směrem do budoucnosti. My už na to téma při různých přednostech s vámi hovoříme velice často. Jak tušíte, prostě je to hodně o elektromobilitě, ale nejenom, je to hodně o autonomní řízení a se vším, co je s tím spojeno. V neposlední řadě o digitalizaci a konektivitě vozů. Ale abychom opravdu tak říkajíc nespadli z té první ligy, o které už tady byla řeč, musíme taky přesvědčit okolí o dvou zásadních věcech. Za prvé je zcela nutné, abychom tak říkajíc updateovali celou industriální politiku. A to se netýká pouze České republiky, to se týká celého evropského autonomního prostoru a vůbec toho prostředí, který v Evropě máme. A za druhé, samozřejmě je důležité, aby si zachoval i do budoucna automobilový průmysl určitou důvěru, kredibilitu a aby dokázal přesvědčit i o tom, že je v něm skryt velký inovační potenciál. A pokud se to nepodaří, tak jak o tom hovořili mý předřečníci, tak právě budeme posouvat naši ekonomiku ne tam, kam chceme. My chceme posouvat dále k tomu, aby to byla ekonomika, která je založená na technologiích, inovacích, protože pouze s tím máme zaručeno to, že budeme i udržovat správnou i budoucí prosperitu a udržovat samozřejmě nejenom zaměstnanost v tom pohledu množství, ale i v tom pohledu kvality kompetentních zaměstnanců v této zemi. Pokud se týká e-mobility, tím bych možná začal to svým způsobem. Není taková věc, kde by se dalo teď diskutovat o nějaké volbě. Je to do určité míry i nutnost. Samozřejmě nás do této nutnosti tlačí i přísnější legislativa Evropské unie. Tady bych chtěl jenom zdůraznit to, že výrobci nejsou proti regulacím. Výrobci jsou pouze proto, aby se o regulacích mluvilo s předstihem, abychom si byli vědomi toho, že regulace sebou nese i nějaké náklady a že samozřejmě snaha o zlepšení ekologické situace není úplně zcela zadarmo. Výrobci čím dál tím víc umí vyrobit elektromobily, které budou víc a víc v budoucnosti nabízet i ten správný dojezd vozidel. Dá se očekávat, že v průběhu možná dekády, deseti let by i cena baterie měla klesnout někam až o 70%. A to všechno samozřejmě bude zvyšovat určitou atraktivitu přínosu elektromobilů a jejich poptávku. Nicméně, kde je třeba updateovat tu průmyslovou politiku, je to, abychom měli správně nastavený mix jak těch finančních, tak i těch nefinančních podpor, konkrétních opatření, v neposlední řadě i pokud se týká výstavby infrastruktury. Tady je potěšitelné, že i v České republice dochází v této oblasti díky řadě iniciativ, ať už těch soukromých subjektů, ať už je to ČES, ať už je to Inogym a samozřejmě i v neposlední řadě tady je zcela jasný příslib, veřejný příslib naší vlády investovat 1 miliardu korun do výstavby 1200 nabíjecích stanic pro elektromobily do roku 2020. Jinými slovy, my říkáme pouze ano, výrobci mají své domácí úkoly, ty úkoly jsou zajistit konkurenceschopný vůz s dostatečným dojezdem, s přiměřenou cenou a na straně státu je opravdu žádoucí, aby tady byly i zároveň dobré rámcové podmínky, abychom i v tomto světě, který prostě se mění v této oblasti, dokázali obstát. A s tím už se souvisí i pochopitelně ta správná profilace vědy, výzkumu, vývoje. Já bych jenom rád připomněl na tomto místě a trošku to navazuje
na to, co už tady zaznělo, když ukazovali mý kolegové vývoj počtu zaměstnanců v České republice v tom branži v oblasti výzkumu a vývoje, který vystoupali někam k 7,5 tisícům, tak celkový evropský atomový průmysl investuje zhruba na 50 miliard euro do výzkumu a vývoje. 50 miliard euro. To nejsou v žádném případě malé částky a proto je nutné i podpořit právě vzdělávací systém, abychom dokázali i mít správné odborníky na tom správném místě v této oblasti. Autonomní řízení. Možná jen taková poznámka na okraji. Myslím, že 12. května schválil spolkový sněm změnu zákona o autonomní řízení. 12. května v podstatě vyslalo Německo signál v tom směru, že se dostává computer trošku s nadsázkou na úroveň řidiče. Já se logicky musím ptát, kdy udělá Česká republika ty správné legislativní kroky k tomu, abychom řečeno slovy klasika, kdo chvíli stál, stojí opodál, aby se nám právě toto nestalo. My vítáme plány ministerstva dopravy přijmout do konce roku, letošního roku, komplexní strategii pro autonomní řízení. To bude určitě důležitý milník. I takovým milníkem bude právě i to, že se iniciuje studie proveditelnosti pro možné vybudování okruhu pro testování autonomního řízení, protože nuše ty kapacity v Evropě nebudou dostatečné. Je třeba definovat konkrétní dálniční úseky a města, kde by toto mohlo probíhat. I v této oblasti můžeme jmenovat, že i mezi dodavateli jsou firmy, které jsou na špici tohoto vývoje, ať už je to Valeo, které se touto oblastí zabývá, či Bosch, který vyrábí senzory, a samozřejmě v neposlední řadě i finalisté, který testují v této oblasti různé skenery a kamery. Takže se s touto problematikou budeme setkávat určitě v budoucnosti víc a víc. Ale chytrá auta, kromě toho, že potřebují chytré lidi, budou potřebovat i chytré silnice a dálnice, a v této oblasti musíme i komunikovat s technologiemi v rámci chytrých měst. A možná, co jsem zapomněl říct, ještě v oblasti autonomního řízení a digitalizace, tady je třeba do budoucna řešit tři základní priority. Za prvé, v tom evropském prostoru se řeší otázka přístupu k datům, to znamená, která data, kdo, jakým způsobem je spravuje, kdo k ním má přístup, která data je možné sdílet, která data naopak nelze sdílet. S tím je úzce spojena problematika samozřejmě takové té cyber security, kybernetické bezpečnosti. A třetí bod, třetí priorita je možnost daleko většího propojení a uzavírání aliancí mezi telekomunikační branži a automobilní branží. V těchto třech oblastech jednoznačně spatřujeme velký prostor a potenciál. Ale zpátky k městům, pokud chceme, aby se ta věc pohnula, musí vozidla umět získávat data v reálném čase pomocí mobilních technologií, a to určitě neznamená technologie 4G, ale minimálně 5G, či ještě více další generace. Tady s tím budou spojené velké investice, které musí zabezpečit jak stát, tak operátoři, a samozřejmě musíme i respektovat v této oblasti ochranu osobních údajů a dalších. Pokud se nám to podaří, tak v této oblasti komunikace vozidla s infrastrukturou a s ostatními nám umožní daleko lépe řešit otázky provázání systému chytrého řízení dopravy či parkování v městech a dalších. Jiným slovy, je to opět určitý prostor pro vznik dalších obchodně ekonomických systémů pro uspokojení potřeb různých typů zákazníků. Poslední slide. My jsme to opravdu velice intenzivně pod záštitou našeho sdružení Autosapu diskutovali v únoru, myslím, že to bylo 16. února v Mladé Boleslavi při velkém setkání zástupců automobilek, dodavatelů,
a vlády. Mnozí z nás byli toho jednání přítomni. Následovalo založení pracovních skupin, byla vytvořena pod vedením MPO nadrezortní koordinační skupina a já stále opakuju, že na září musí být a bude plánováno schválení vládního memoranda a akčního plánu o budoucnosti našeho průmyslu. My nemůžeme připustit a dopustit to, že se tato práce a tyto závazky přenesou někam na další vlády. Ta práce se musí udělat teď a ne až někdy zítra. Ty dokumenty jsou potřebné, je třeba na nich pracovat, zatím je obrovské množství práce, nemalé investice, které nás čekají, jedinec ani samotná firma nemá šanci to zvládnout, proto je třeba spojit síly, proto máme autosdružení a proto potřebujeme i vás, abyste nám pomohli k tomu získat podporu, abychom to tempo průmyslu, které není malé, tempo autoprůmyslu dokázali udržet minimálně na těch číslech, které máme, protože je to prostě jednoduše pro tuto ekonomiku a tuto zem důležité. Děkuji vám za pozornost.